Jsme v Hodoníně a otevíráme tady dnes první podnikatelské centrum v regionu, to znamená mimo Brno. A rádi bychom i tady v tomto městě zopakovali, aspoň v malém, úspěch Brna nebo Brněnska budování velkého inovačního ekosystému. Hodonín nebude určitě jediné město, v řadě už čekají další, je to Tišnov, jsou to Boskovice, Vyškov a Kyjov, to znamená v té první vlně to bude 5 měst na Jižní Moravě. Mám ambici, že bych to výsledních mohlo být okolo 10, to znamená každé okresní město, případně ještě několik dalších. Cílem je získat do hry místní podnikatelskou komunitu, ale takovou tu mladou, včetně zájemců, včetně lidí, kteří teprve přemýšlejí o podnikání, kteří mají nějaký nápad nebo ještě třeba ani nemají, chtějí to trochu poznat. A vlastně úplně v takové stručnosti se dá říct, že ten program je jak určitá podnikatelská nalejvárna. Dodání znalostí, kompetenci, dodání odvahy, propojení těch lidí navzájem do networku. To jsou všechno postupy, které jsou dobře osvědčené a vyzkoušené a věřím, že to vznikne, že to povede k tomu, že vlastně v těchto městech vznikne taková ta mladá, moderní, vibrující, stěžící podnikatelská komunita.